aby vás dneska vám ukážu, kde se dá získat zlato, jak jsem byl v předešlém videu. Jestli to nebude, jako zkoukněte. A jinak zdravím vás, dámy a pánové. Tak asi. To. Vylínku. Tak. Takže vám to si nachází. Dobu natáčím video. Tak. A třeba tam něco napíšete. Ještě jsem video. A ten to. A můžem. Jde něco to zase zahrát, budu strojit. Momentálně už je to pár dní. Jsem ve 3. moři. Jdeme tam. Jsou hráči, který hrají. Je to nehodí error, doufám. Jo, zlý mi to chodilo. Tady jste, jo? Musíte mít docela dost velký level. To až písečný. Můžete kouknout do setěží zblatý. To ale nevypečený. A už se z toho získává. A tam by to lehčí. S více hráčema. Tak. Jdeme sem. Co? Tam. S čem to ukážu? Nechám to do dalšího videa. Sem, jo? Trošku spoilernu. Vám ukážu, kde jsem získal tyto. Potřebujete green, red a blue. Shift objedem. Tady jsem vám ukazoval, už nevím kdy, z dá těžit zlato. Je to tam dobré, máte už velký level, jako třeba já. To si. To jo. Půjdete sem, tam to, pojedete třeba prostě tam. A teď půjdete sem. Chodem tady se dělá ta knížka. Teď půjdete tady sem, kousek. Pojďte se první. Doufám správně. Sem. Nestačí to docela dlouho. Odnu. Coca-Cola. Jestli znáte, napište jako tam máte jako jeho bydlíš. Za mě jak vaše. Tam jsem si to pojmenoval. Tak. Napište to. Napište, jestli to někdy shlédnem. Celé, nebo ne celé. Kolik?
to bylo? Asi tady má. Jo, tady má. Mám to ještě taky ukážu. Co to vyjde čas. Tuto. TikTok. Ale jak můžete spawnout bose? No, jsem se tak. Pojdu, to jsem moc. Se to seká. Třeba už je tam, už mě to spawnu. Je tam. A. Z toho tok. Bose. Si to stihnem. To těží, to ničí. Jo, to stíháme. Požil knížku, ale... Jestli to žve, tak na příští video si to stěším. Počkat. Vytáhnu si zase knížku. Vytáhnu si knížku, počkejte. Knížka. Tak, gold, ingot, balík. No to vytáhnu. Tam, gold, ingot. Toho vám ukážu takovou jednu věc. Co ještě teď nacházím? O čem? Kde mám ještě zabít? Trošku nahitujem. Hitnem. Ať ho hráči to dělají. Spelu je docela daleko. Tak. Já teď na chvilku zdálím. To děláme, jo. Tak to stihnem. No, jsem dole. Tak. Ještě takhle talík. Je to také... Nevím. Se je do další dimenze. Čeho Islandu. Jaký je tam to taky? Těžko se k tomu dá dostat. Je silný. A tu. Máte. To můžete prodávat různé věci. Jo? Tohle, pokud si nemusím dlouho nebo by si měl spawnovat boss. Těžko se tam skáče. Tak. Dneska se tu s vámi končím. Čaute. Dámy a pánové. Zdar. A učí se Kakashi.